Čaute, ja som Rexy a vítam sa ďalšie videa a tentokrát je to u našej novej spoločnej série so Skiffom. Juuu. A je to Drakensang online. Jupi. A hrajeme... Hrajeme proste Drakensang online, no. No. A ja som teda teďkom rytíř, nebo co to je, akorát že za rytíře jsem v životě nehrál z Drakensangu, já hraju za toho rangera jenom. A za... No manga, prostě povieme tak, hej, prvou. Že neviem, nejaká pointa, proste je to RPGčko. Dajme radšej úplne, jdeme aj úplne. Áno, že musíme plniť misie že sa, a musíme sa leveliť. Dajme tomu, že je to niečo jak Warcraft? Asi hej, ne? Jak Warcraft, ne? No, jako, ja som Warcraft nehrál, že jo, ešte. A počkej, tady máme niečo, jo, tady sa máme poptať, že? Misie, okej. Okej? Dobrý. Okej. Že plniť to... Skif, zavadzaš. Sorry. Nebyždí, dej. Ticho, si to môžem dovoliť. Nech mi. Dobrý. Ale také dobré. Ha! Dobre. Ja vôbec teda neviem co... Aha. Ja počkaj, ja mám nejaký nový spell ani. Som ho nevyskúšal. Mimochodom, my sme preskočili taký tutoriál, ktorý je strašne dlhý. Byl otravný. A otravný bol. To je asi... Do úrovne 6 sme sa museli. Jo. Čiči, kde si? Jo, tady máme prohľad nejaký keříky ešte, že? Neviem, nejdem hore proste. Jo, ale mohol by sa mňa počkať akože. Ó, tam strašne dole, hej. Onen. Hej, a tu... Chápeš? Co? Ja tu normálne nejaký typky nevyžieram. Aha. To je takový málo money, je nazdar. Jdeme. A to je money, počkej. Jde minci. A tuto hru sme už hrali, máme nejakú rozohranú. Ale... Ja mám rozpo. Ale my sme sa dohodli so Skiffom, že budeme hrať spolu. Od začiatku. No od začiatku, no. Aby to bolo pro vás lidi nejaké ako to, že ja mám rangera level 20. Aha, nejaká typkyňa chce, že by sme išli spolu do skupiny. Toto to, čo teraz prišla. Pozveme ju, alebo? Sorry typkyňa. Ja tam mám ešte dole nejakú misiu. Ej, čoklové. Ja som zvedavej, tyjo, co, jako, nehrali sme to dlouho. Áno. Sme to nehrali dlouho. A sme to začali sme tým, že sme to hrali jak lolko. Jo. No takový, mačkej kvečko. Mačkej kvečko. Jej, počkej, my sa máme vrátiť. Nie, ja tu mám ešte misiu. Ty máš misi? Vedlejšiu. Jo. Vedlejšák. Vedlejšáček, tak ja ti helpnu. Dobre. Když je to naše spoločné video, tak ja ti helpnu proste. Aha, vlastne teraz môžeme použiť návrat. No, návrat, no. A počkej, my sa máme ešte poptať tam. Ja mám teda aspoň útok. Aha, vidíš. Aha. Tak počkaj, ja vyskúšam, jestli to portne tam. A vlastne to ma portne tam, ako do mesta na sportne. Jo, to tie portne do mesta, no, takže ja idú hezky. Ale vlastne, ale to bude rýchle, ja tu ešte môžem splniť tú vedľajšiu, čo tu mám. Jo. Tu mám otázniček. A navíc asi rovno môžu nabrať aj ďalší úkoly, že? No, tie vedľajšiaky, no. Vedľajšiaky. Vedľajšiaky. Nie, inventár. Asi naberu tady úkoly, nejaký. Chceš ty, ten, co to prodáva? Áno. Jo, to si, jo, ja ťa vidím vlastne na tým minimapce, co? A ja ťa tiež vidím. Vidíme? Ty si taková tá otrvná červená tečka, že? A ja ťa vidím, ja som zelená u seba, ale u teba vidím zeleného. Jej. Ja ťa vidím ako červený. Hej, vlastne, vy to máš aj tam napísané, že my sme červení. Tam na, no jo. V tej skupine. Zelený. Ty jo, ja myslím, že ja si na ten útiach si taky budu stahovať ten dragonca. A tu vlastne, hej. Je, level 7. Počkej, jak se tady vlastně dávají ty levely a všechno? A tam jo, schopnosti S. A já mám kolik... Jo, body tady toho z toho. Oh, já budem mít nějaký portál, já doufám, že aj ty můžeš chodit cez ono. Za mnou, s ten portál. Oh, vlastně ty můžeš. Jo, dobrý Skiff. No? Toto jsem robil s kamošmi, hej. A pojď. No. Musíš za mnou, ne? Ale jdeme na bossa, hej. Počkej, já tady mám ještě otazníček jeden, tady takhle dole. Jak byl ty předtím? Ano, já plním ten úkol, co splnil ty, takže helpni mi. Mhm. Akorát nevím, kdy budu mít otevřený level. Protože jak to, že já jsem rychlejší než ty? No, protože ty jsi kouzelník, že jo? Jsi lehčí.
Nejsi tak tlustej. No vidíš. A já tu mám zkušenosti. Já to. Jsem tu mal nějak knížku zase. Jo, co jsi si ho všiml, já jsem si ani nevšiml. Počkej, misie. Aha, to je kvěčko vlastně. Najdi mini kožený mešec s esenciami. Dobrý, kožený měšec nalezen. Hej? Já jsem ho nalezl teda a myslím, že to bylo, dalo toto tobě, nebo? No, a dohodli jsme se ještě s Draxiem teda, že on to bude točit teda, ať je to aspoň z jeho pohledu, ať tam nemám furt videa jenom já na tom YouTubeku, že? No ne, já, ne furt jenom já, tak já jsem to řekl blbě, že jo? No. A tak ať aspoň prostě se prostřídáme třeba s tím hlavním komentováním a tak. Navíc mě by se to lagovalo strašně. No a tak já vám povím ještě něco málo o této hře. Hraju se tu za 4 typy onych. 4 rasy. Abo skôr, jak by som to povedal, klasy. 4 klasy. Klasy, dobré, som povedal. Potom. A je to mák, alebo prostě čarodejník. Máme tu bojovník, ranger alebo bojovník. A nějakého toho trpaslíka? Trpaslík, lukostrelec a tak. Hej, toho trpaslíka vím, že já. Jo, hele, jo, jo, koukej, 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 já tady mám. Moment, je tam ještě něco. Já jsem ještě našel to, ano. Já počkám, no. Já jsem našel ještě, a tam čekaj rovno, hej. Já potřebuju, jo, vždyť já tam budu čekat. Jo. Promluv, prosím tě. No. Haló? Haló? No, já myslím, že nám to vypadlo. Ne, já doufám, že ne. Taky doufám, že ne. Počuješ ma, hej? Jo, počuju tě. No, počuješ, ok, to je dobré, že ma počuješ, to je jako fajnové to tuto. Čekaj, já jenom takhle se podívám, jo, level 15, zdrtivý úder, 200%, jo, ježiš, co jsem si to vylepšoval tady, já idiot. A ty dobrý, jdem, jdem. Počkej, pojď teda za mnou pojď. Počkej, počkej, já tady mám nějaký úkol, jako odfajfkuju si to, dobrý, odfajfkuju si to. A teďkom co? Teraz pojď za mnou, jdeme se na levelit. A kolik máš elixirů? Heltových. Já elixíru, počkej, to jsou ty jo, tam univerzální léčivý nápoj, myslíš? Dajme tomu. Jo, počkej, počkej, já tady mám navíc takhle, to, no. No ale je dobrý, že prostě ty mi dáváš taky expy, no. Že my tady vlastně máme sdílený expy docela, no. Aha. Počkej, mám vybavení nějaký, jo, to ještě. Ježiš, já jsem našel nějaký děcko. A no, moment. Pojď. Teď mám jít sem. Sem, pojď. Já mám jít sem. A nejdeme podle misie. Jdeme... Ale já chci splnit misi. S kým kde jdeš? Tady. Já nevím, co mám hledat absolutně. Oh! To je dobré. Jo, nemrtvý poraží, já mám porazit nemrtvý, jo. My máme. Keď zabiješ ty, tak se připočítá aj mě, i tebe. To je dobrý. Oh, to byl jsem. Nemám body. Počkej, co? Čo? Já jich mám 18-20, tak já se musím portnout zpátky domů. No, dobré, jdem s tebou. A prej, že musím jako to... jak se tomu nadává, jo, opustit tu oblast, toho úkolu. Počkej, jo, otazníčky, to jsou úkoly? Jsou úkoly, že? To jsou vedlejšáky. Jo, vedlejšák hotovo, splněno. Tak já si aspoň tady takhle půjdu to, můžu něco prodat. Já mám no, ne, jako? Já mám nový habit terasky. Já bych mám prodal prsten, počkej. Jo, všechny jsou na level, na vyšší level, a tak ty si schovám, když jsou teda na vyšší level. A já, mně se to otvorila nějaká nová misia, vedlejša, to mám. Krýva Mary. Mladý pane, moja priateľka Irna nie je medzi utečencami. Mňa už bolia strašne nohy. Paket. Tebe bolia nohy? Nie, to tu seniorku. Ja vím, prosím ti. Co používam na tohle vytlačítko, jo, tohle zase musíme vylepšit. Oh bože. Jej. Oh, to je čarodejník. Čarodejnica. čo to je? Jej, denná ona. Nějakou trhu jsem dostal. A nic jsem nedostal. Lektvar jsem dostal. Jo, potřebuju dva body, jo, chápu, got it. Skip, jdeš? Já už tam jsem. A, dobře, čau.
A já musím jít na druhý konec mapy. Taky dolů, myslíš? Hej. Jo, dobrý, tam mám taky namířeno. Ale já už chcem být level 9, víš prečo? No. Level 9 už můžem chodit cez stěny. Cheater. Ne, aj ty, to jsou také schopnosti jako. Jo, já teď, hele, nehraju to poprvý, ne? Aha, zabijte. Čeče, a mohli bychom ještě metin, že? Hej, ne. Víš, že on metiny na Steamu. Čo? Metiny na Steamu normálně. Za? Počkej, nemrtvej, to je ten nemrtvej? Ne, nemrtví jsou tam hore. Jo, nemrtví jsou tam hore, jo. Urňa. On mi se nechává. Ale víš, že jsem ženem to dávat na album XP. Já vím, ale já si chci taky někoho zabít. Nelíbí se mi to moje jméno. Hej, ne. Já jsem tam mal bodku, jak je Draxio bodka čiči jsem mal. Jo. Oh. 66 damage. My budeme global elite normálně, my jsme global. Tak. Ano. Globální elita. Bom. Babičko, otevřete vrátka. Tady. Asi. Co máme zrobit? Taky nevíš, co máme udělat? Ne. Asi nic, člověče, no. A, na kotek musíš kliknout. Musíš to jo, na ten sorry, stůl. Já ještě jdu teda vyzabíjet tam ty, jo. Mm-hmm. A pak se portneme do města a půjdu odezdat ten vedlejšák a potom půjdeme nabrat ten vykřičník tady u toho. A pojďme teda zabrat ten vykřičník. Já jsem tady něco zapomněl, počkej. Aha. Já mám ty bojové esence už to, dobrý. O, těmné mince. Prsten nasadíme, super. Nemáš prstěně, ještě nemám nič. Nemám žádné prstěně, nemám opasok, nemám plášť, nemám... Nič. Ty to bylo takový quickscope. Mitrandir, to je Mitrandir. Oh bože. Jdeme do města, abo pojďme ještě tam. Jo, nemrtvé, ještě musím porazit, no. Já těž. Ale to je dobré, že se nám to připočítává jako spolu, to je dobré. Jo, to je zase dobrý, no. A myslím, že ty se budeš muset potom ještě jednou vrátit do města, ale nejsem si jistý. Ne, musím jít za Mitrandirom. Dobrý. Jeden. Ty tu nemáš ten vedlejší? Já už to mám hotový. Jo, ty už to máš hotové. Připočítalo se ti to? Ne, toto ne, ty aktivovatel není. Jo. Tak to si má chce přidat zase do skupiny. Zase to ta typkyně. Ne. Počkej, ještě tam mám dvě otazníky. Okej. Okay. A potom jdeme do města. Já zničím hroby. Já tady si můžu vybrat, buď tady budu mít štít, a budu mít pěst. Co to je? O, já mám artefakt konečně, jaký jsem našel. Je. Že, napíše mi to lepší vybaveně, ve toto vybavení ještě ani nemám. Já jsem získal teďka tu legendární tu vestičku na tom rangerovi. Dobré, máš mi do města? Moment. Čo? Odevzdání úkolů. Tak. Přítomnost zla. Dobrý, můžem jít. Myslím, že když se portneš ty, tak mě to portne taky. Asi ne. Ne. Jo, tak ne. Alebo kdybych to tak fungoval jako... Ale co, vydáš dřív Titanlands to, nebo... Ano. To Walking Dead. Toto vydám. Co? Skor. Toto vydám, pokusím se ještě dneska. OK. Já si tu sekerku radši ještě nechám. Až to, jako nemám tady sdílený prachy, že jo, takhle zase. Čau. Já mám 25 stříbrných, jako máš ty. Já mám 24. Dobrý, tak. Tady už nemáme žádný, ne? Jo, aha. Teďka už musíme jít zase tam, no. Takže jdeme na tu moju misi. Jo, jdeme. A i na tu moji. No víš. To je, myslíš tam nahoře, jo? Ne. A moment. Aha, a i tam musíme jít na misi. Nahoru? Ano. Ale my tam i nejdeme kvůli tomu. To je taky okay, typ... já tady mám bedínku. A tomu, teraz aj to je taký typ pre začiatočníkov, keď chcete začať Dragonsa s vyšším levelom. Tak vám doporučujem tam ísť. Aj keď my sme išli traja proti tomu, kde si ideš.
Aha, já jsem už tam v divočině, nebo co to je. Kde? No prostě... No prostě v tom... Volným tom, jak jsme teďka plnili ty úkoly. Já ti nevím na mape. Já jdu do města teďka, teď jdu do města. Jo, tam si bol, aha. No tady, tady takhle, no. Ok. Jak jsme teďka plnili ty questy. Mhm, okay. Já ti čekám tam při té hrobky, se zatím tam asi budeme expit, nebo já nevím. Já tě nevidím ale vůbec na mapě. Ty asi nejsme v rovnakom městě potom. No nejsme, počkej, tak já se vracím tam, do toho města. A já tě neviděl ani v tom městě. No ta potom chod do tej, o nej, kde jsou ty mrtvoly. Co? Tam, kde jsme byli, do tej hrobky jdeme, ne? Jo, ty jsi tam. Kde jsi si myslel? No nevím. Dojdi si pro mě, prosím tě, já jsem ztracený. Jo, už tě vidím, už tě vidím. Já těž. Ale toto misiu, čo sme plnili, no nie že misiu, ten boss fight, to ani no. Traja sme nedali. Ale my to dáme, my sme super. Ale ja som hral za, luck. No tady niekto level up, ty jo. Yes, ja mám teleport. Už máš teleport, jo? To je mega. Tak se přesvědčíme, co umí ten štít, čověče. Blokuje, mám taky pocit, ne? Tě to počkám. Ne, normálně s tím můžu pomlátit. Jo, chápu to. Já místo toho, aby se mi ubírala jakoby ta mana, tak já místo toho jako... Já se poznám, že ti to není truhlička, tak kde? Možná to budou šperháky. Sorry, moje ségra tady je. Nevadí. Nevadí? Ne. Jako lidi by měli být zvyklí ze streamu, že? Bom. Bom. Ach, jo. No už jdu, už jdu, už jdu. Jsi tam nahoru, jo? Mhm. Ježiš, já tady mám ještě takový úkoly tady od tezničky, čtyři přesně tam, jak seš ty. Ho, ho. Já se tam snad nedostanu. Jaký to má damage? Okruh 4 metrů, 80%. Jo. Je, čau. Počkej, světlo něčeho tady mám mít. Tohle. Já jsem... Plně tak počkej ještě chvilku, tak se to ještě prodlouží, no chvilku. Tak. Ještě jedno, ne? Dobrý, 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 já už jsem už v pohodě, teď už zase mám zajít, zajít. Proč nemůžu být rychlejší? Musíme si potom koupit nějaký zvěratko, jezděce. No právě proto na něj šetřím, víš? Vlastně myslím, ale 25 goldů. Samozřejmě to tu hru budete mít i v popise, kdybyste chtěli, můžete si zahrát, já vás v pohodě přidám i do skupiny našej. A můžeme vytvořit, a pokusíme se počít, já se pozrím. Bojový skok mám, bacha na mě. Cech. Oh, 99 stříbrných. 99 stříbrných, ale to můžu založit potom, ale na jináčí postavě. No. Abo já na to budem šetřit a založíme si vlastně cech. No. Můžete vymyslet aj názov, keď chcete. No tak jo. Dej si mi rovin. Jo jo jo, už vím, mám další skoprost novou, dobrý. Jdeš? Ok, jdeme. Vítaj. Počkej, to se točně načítává. Come on. Dobrý. Okay. Dobrý, jdem. O, tak to není ono. To je jedno, ale jdeme na ně. Hele, koukej. Bom. Hej, koukni na mě, hej, či já dokážem. No. Počkej. Oh. Počkej. Okay. Vykryjem. O, oh, počkej, to mám rukavičky. Ty jsi to zatěl kos. Já se zatěl oblečem. Je tak
A mince. Idem. Napínavé toto. Jo, to je napínavý teda, no. A tady si seberu velmince. Hele, zlaťáčky, děkuju. Mám lepšiu paličku, asi hej. No, ty budeš mít paličku na maso, že? No já jsme zle... Bum. Bum. Oh! Ježiš, no jdeme na něj, pojď. Oh. Hele, je po něm, je po něm. Hele, esence boje. Se bude hodit. Jako všetko? Ty to máš tě splněné? Počkej, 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 tady byl bedny někde, jo, tady je bedna. Au. Ale pak klíče. My máme šperáky to. Ježiš, a to je ďalšia, a to potrebuješ zase 5. Tu je normálna, s kým to môžeš otvoriť. Jo, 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 to som hľadal práve, no. Normálne berínka, dobrý, dobrý, dobrý. Co to máme, lepší štít? Jo, ale na jednačí zase úrovni. 53, 170, členka tady takhle. Skiff. No? Som čo? Som Bond. James Bond. Ideš? Jo. Chávať. Kam jdeme? Jo. Chávať. A, palička. A mince, jak to som... Ideš? Jo, jo. Chávať. Super, lidi, viděli, přivítejte moji ségru. A to je ona, Skiff, to je truhla. To je truhla, Skiff. Tu, Skiff, pojď sem. Já vím, je ta truhla, tak. Truhla? Jak můžeš povedat, že truhla ti je na nič? Já mám rukavičky tady lepší. Mám lepší brnění. Jo, jo, jo. Ne, já si zatím dávám... Já jsem mohl otvorit truhlu, já jsem idiot. Já bych řekl, že ty pakliče si spíš šetří, no. No, hej. A tam například za 25... ...albo za 50... ...a tam jsou větší, jo. Lepší ona. Takže já jsem si pomyl hrobku, super. Čo jsem to za vykradač hrobou? Jasně. Ježiš, já se tady nebudu protáhnout. Čo ty máš v 9. leveli vůbec za schopnost? Já nevím. Veď si to zjistí, ne? Já se omlouvám, fakt. Nevadí. S-kom. S-kom jsou. Já vím, jako, že S-kem jako se kouknu, ale já teďka... Jo, měl jsem ten bojový skok. No, tak to můžeš skákat ze stěny. Já vím, já vím, já vím. Tak jo, ukončíme to, už jsme udělali. O, ano, můžeme jít do dalšího města. Aspoň myslím, že to je město. Je to město! Jo. To už je tak lepší. Tak mohli bychom to v tom městě ukončit, ne? Nechat to na ano. Příště. Ano, ano, ano. Já, o. Dobré, trošičku lagy. Já ještě len tu... Bo. Já bychom tu ještě v tomto městě pozbíral, Úkoliv? A, ano. Počkej, my si máme s někým promluvit, jo, tady s ním musíme promluvit. Ano, trošičku se mi to seká, a kvůli tomu, že točím. A kvůli tomu, že je tady hodně hráčů. Ano. A hlavně to je veda. A ty hráči mají, o. Můžeme to ukončit, protože... Ano, se to moc laguje. To taky, ale hlavně tady mám spoustu. OK. Tak, jaké se s vámi točíme. Ano, prostě se s vámi točíme, takže čus.